jsme s kamerou zajeli do Metropole Žežice na zahájení adventu. Metropole proto, protože jsme byli místními opraveni, že to není žádná osada, ale velká metropole. A opravdu, za takové zahájení adventu by se nemusela stydět žádná pořádná metropole. Hned po příchodu k takzvanému pomníčku, kde celá akce probíhala, nás do nosu uhodila lahodná vůně svařáku. Pro děti horký čaj či některé pamlsky a samozřejmě přátelské setkání všech sousedů. Přítomný byl i jeden z nejstarších občanů Žežic. Akce začala prohlídkou nádherného betléma, který si sami obyvatelé Žežic vyrobili, ostatně jako vše na tuto akci, a o to větší radost z ní měli. Po prohlídce betléma se začalo se zpíváním kolet. Pořadatelé pro děti připravili prskavky, o které byl opravdu velký zájem, a po jejich zapálení přímo vybízel k písni Vánoce, Vánoce přicházejí. Vánoce, Vánoce přicházejí, vzpívejme přátelé. Vánoce, Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Vánoce, Vánoce přicházejí. Ale krvým pokyčí to tak máme hodně vzadu. Teď je to neskladné. Tyhle ryby neměly by na sluníky za volkou. Více nám o celé akci prozradil její hlavní organizátor Jakub Bostl. Dobrý večer, tak navazuje to právě na to vyřezávání toho betléma, který jsme dělali minulý týden, a je to vlastně první slavnostní rozsvícení stromu a toho betléma. Jelikož nemáme tady v téhle části právě žádný smrk, tak jsme to prostě ozdobili na tu lípu. Byl tady připravený i bohatý program. Jak jste to vybírali, co jste scháněli, co jste na to připravili? Děkuju za ten slovo bohatý. Já teda nevím, jestli to právě úplně bohatý. Nicméně je to první ročník prostě, takže dejme tomu, můžeme na první ročník říct, že to byl bohatý program. No, měli jsme tady hnedka na začátku, jsme tady měli jednoho malého poníka od Anety Řezáčové, která vlastně má provozovat ty koně, takže se nabídla sama, že by tady mohla toho poníka přivést a že by mohla vozit děti, takže to bylo úplně krásná atrakce na to, takový ten vyplnění toho času, aby ty děti si to prostě užili trošku jinak. No, pak jsme tady měli zpívání kolet, to jsou menší děti, to jsou všichni vlastně lidi ze Žižic tady. Ani jsem nečekal, že tady tolik hudebníků, nebo tak prostě jakože, že to takhle hezky proběhlo. Byly tady malé holky od Stanišových a od Hofmanových a trénovali to nějakou dobu předtím. Dirigovala Kamila Dlouha a potom vlastně to doprovázeli ještě Jirka Bětík s Vojtou Šamšulou, muzikanti, takže měli jsme tady vytištěný zpěvníky na to. Pak tady děti na konci ještě zapálili prskavky, to bylo takový trošku takový jakoby nápad navíc, aby prostě jsme to podpořili, aby ty děti samozřejmě tady ty věci baví, tak prostě jsme říkali, nevím, kolik tady bude dětí, tak jsme nakoupili nějaký prskavky a doufám, že si to užili. Co na tom bylo nejtěžší? Vyrobit ten betlém, nebo nazdobit ty stromy, nebo sehnat lidi? Já si myslím, že všechno bylo takový celkově relativně lehký, protože to, že jsme tady taková parta s chlapama většinou, že nás tady akce bavějí a tak prostě, takže jakoby lidi nebyl problém, to, že jsme vyřezávali betlem, to jste viděli, a bylo to opravdu zábavný, a tím, že vlastně to není nijak zavazující v tom, že by ty postavičky musely být nějak dodělaný a tak prostě,
tak je to takový to, co stihneme, takže to nebylo v žádném velkém stresu. Samozřejmě trošku stres byl to vůbec ta celková příprava, kdy jsme se potřebovali alespoň ještě včera sejít dopoledne a nějak nazdobit ty stromy, jak to šlo. Prostě měli jsme na to asi 2,5 hodiny, protože přece jenom děláme to ve volném čase a toho volného času taky není úplně. Takže možná nejsložitější bylo mít ten dostatek času na to, aby jsme to mohli zrealizovat. Čekali jste takovou účast? Helejte, nečekal, ale přál jsem si prostě, aby to tak bylo, protože děláme to pro ty lidi, ne, jo? Děláme to pro všechny tady ze Žižic a Přespolních, nebo ty, co sem rádi docházejí na takovýhle akce, a mám hroznou radost z toho, že tady prostě tolik lidí se sešlo. Tím, že to byl první ročník, jsem si říkal, bude tady spousta nedostatků, což samozřejmě bylo a je. Nicméně doufám a věřím a přeju si, aby to těm lidem nevadilo, že nám to odpustili a že tu atmosféru jsme společně zažili a zahájili jsme hezký advent. Dokdy ten betlém a ten nazdobený strom tady bude? Tak plánujeme to mít, jako to je běžný, do těch 6 králů. Nejlepší to je samozřejmě večer, takže doporučuji, kdo by tady chtěl třeba si přijet podívat, jenom jet okolo, tak večer to bude vždycky nasvícený zhruba mezi 5. hodinou a 10. večer, bude to na spínací hodiny a potom ráno mezi 6. a 8, když potom ty lidi jezdí do práce, tak to zase vidějí a je to takový hezký, že i když má třeba člověk po ránu někdy špatnou náladu a uvidí to, tak by mohl říct, když jsou ty Vánoce, tak to je žádný stres. Vzpomínka jak rolničky, tanci zamíná. Rolničky, rolničky, kdo pak má na vás? Kašpárek maličký, nebo je tam ráz? Rolničky, rolničky, toto zvoní mě. Maminčiny, písničky, Vánoce a sníh. Jakube, kdy budete pokračovat ve vyřizávání toho betlému? Tak zase příští rok, zhruba týden předtím, než to zase rozsvítíme. Tak jak jste viděli, zahájení adventu v metropoli Žežice se povedla. Pro zprávy Příbram Martin Poulíček.